Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 55. 49. 58. 43. 21. 61. 29. 35. 22. 68. 18. 23. 33. 32. 40. 26. 78. 24. 57. A číslo 60. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 6, 5, 8, 0 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.